Ahoj, lidé dobří. Máme 31. května. Zatím venku slunečný den. A my si zase přečteme něco z minutěnky. Zamyšlení pro dnešní den má název Na nebe vstoupení Páně. Otče, já jsem tě oslavil na zemi, dokončil jsem dílo, které jsi mi svěřil. Nyní oslav ty mne u sebe slávou. Dvě črty, ale obraz života nejslavnějšího. Oslavil jsem tě na zemi. Dokončil jsem dílo, které jsi mi svěřil. Oslavil otce svou naprostou poslušností, chudobou, skrytostí, ponížením, utrpením. Oslavil tedy způsobem nejtěžším a proto nejslavnějším. My tolik toužíme Boha oslavit, ale tak často jakoby na účet jiných. Avšak snaha oslavit Boha má právě tolik ceny, kolik ceny má naše ochota obětovat se, přijmout i utrpení. Poněvadž nikdo tolik netrpěl, co Kristus Pán, nikdo tolik Boha neoslavil. Oslava Boží není v utrpení samém, ale v pokoře, lásce, oddanosti, která je duší záslužné oběti. Dokončil jsem dílo. To je dokonale vše splnil, co otec chtěl a jak otec chtěl. Blažená bilance života, blaživý referát, blaživé črty, které mohou vyjádřit skutečnost ze všech nejzáslužnější. Zamýšlíme se, v čem já jsem oslavil Boha. Co bylo zvlášť krásné? V čem jsem projevil zvláštní velkou lásku, trpělivost, pokoru? Řádným životem není Bůh zvláště oslaven. Tím se splní příkaz spásy. Ale oslavit, to musí ke slovu přijít láska, hrdinskost a obětavost. Prostě něco zvlášť krásného, co mluví o velké ušlechtilosti, lásce, oslavil jsem tě. Čím chci dnes oslavit Boha? Čím v dalším životě?